Stavební ruch se v Hostinném nezastavil ani o prázdninách. Je logické, že v této době přicházejí na řadu opravy hlavně školních budov, které bývají o prázdninách obvykle prázdné, ale to neplatí stoprocentně. Třeba v budově bývalé Červené školy dnešní družině najdeme děti také o prázdninách, co by účastníky různých příměstských táborů. Oprava střechy, která na školní družině probíhá, je náročnou záležitostí nejenom po stránce stavební, ale i z hlediska zatížení dělníků, kteří pracují ve výškách a často také ve velikém žáru, který letošní léto provází. V době, kdy byla v Hostinném v plném provozu slévárna Litiny, byly často slyšet hlasy obyvatel přilehlého Podháje, kteří si stěžovali na různé nepříjemné jevy provázející provoz této továrny. Časem práce ve slévárně ustaly a areál získalo město Hostinné, aby zabránilo otevření podobného zatěžujícího provozu nebo plánům spekulantů. Čas a činnost vandalů dovedly celý areál do neutěšeného stavu. Nyní má slévárna nového majitele, který své plány s ní představil i zastupitelům města Hostinného. Tato vize je rozhodně sympatická, ale při porovnání se současným stavem je zřejmé, že zabere ohromné množství času a úsilí. I přes veliké horko, které opanovalo celou naši republiku v červenci a v srpnu roku 2018, se nezastavily práce na pokračování revitalizace sídliště. Tato akce začala již v loni, ale je to záležitost velice náročná, neboť v sobě obsahuje práce pod zemí i na jejím povrchu.
Teprve tehdy, když jsou dokončeny opravy nebo výměny inženýrských sítí, je možné položit novou dlažbu nebo asfaltovou směs na chodníky a nová parkovací místa. Na závěr tohoto sestřihu se opět podíváme na stavební akci, která je již úplně dokončena a tudíž zcela hotová. Tentokrát je to rekonstrukce hned několika bytů najednou. Ten první se nachází na náměstí v popisném čísle 71. Byt byl kompletně zrekonstruován, jedna z velkých místností byla ještě rozdělena na dvě místnosti samostatné.
Další byt, který je po rekonstrukci, se nachází také na náměstí, tentokrát v čísle popisném 61. Zde šli projektanti ještě dále a tento zbytečně rozměrný byt rozdělili na dva byty menší. Jeden o velikosti 2+1 a druhý 1+1. Třetí rekonstruovaný byt je v Poštovní ulici v čísle popisném 32 v zadní části tohoto objektu. Tento byt byl v minulosti vybaven jen úplně minimálně a spartánsky. Nyní obsahuje sociální zařízení a malou kuchyňku. Všem nově opraveným bytům přejeme slušné a šetrné nájemníky. A o tom, co se v Hostinném staví nebo opravuje, zase někdy příště.